Metro muzeum, mám tam nepotvrzený počet útočníků, údajně si tam, se tam dochází ke střelbě. Soubor tisíc pro všechny hlídky, které jedou na místo. Pro všechny hlídky, které jedou na místo, použít veškerou dostupnou balistickou ochranu. Pojďte, ať
Tak já mám jít, kurvíte, říká, že mám někam chodit. Tady, a bacha tady na tohle to nezakopnete. Manželku mi někam podvezli, kurvíte, někam táhaj.